Vítejte u nového videa ze hry Prison Architect, kde už z názvu vyplývá, že naším cílem je postavit svoje vlastní vězení. Já jsem si tady už něco načrtl, nějaké základy, že tady by mohl být plot, tady bude třeba jídelna a tak. A už nám tady přivezli i materiály a takové. Samozřejmě naši vězni budou potřebovat jíst, takže i nějaké brambory, něco hodně podobného školní jídelně, no. Jak elektřina a tak dál, ale my se rovnou vrhneme do stavění. Postavíme tady nějakou základní místnost, kde by mohly být. Nesmíme zapomenout na dveře, protože dveře ty jsou základ. A tak. Tak. No, trošku si to zrychlíme, protože jim to trvá prostě. Rovnou tady načrtneme i jídelnu, ať postaví dveře. A samozřejmě úplný základ je postavit plot, aby nám neutekli. To nechceme. Vidím, že budeme muset pokácet tady nějaké stromy, tak rovnou to tady celé vykácím. Takhle krásně označím všechno. A máme první místnost, nice. Vidím, že jsem to postavil trošku blbě, no nevadí, co už. Nějaké světla, ať tam vidí. No a nějaký ten základ, takže aby tady byla voda, elektřina. Postavíme třeba tady elektřinu a vodu hned vedle. Tak postavíme potrubí. No, na elektřinu nesmíme zapomenout. Takhle krásně, zase si to trochu zrychlíme a tuhle místnost označíme jako zadržovací. A nebo víte co, postavíme tu zadržovací celu trošku někde jinde. Zde takto. Máme postavený generátor, takže nějaké ty kapacitátory, což jsou něco jako, že to bude mít větší výkon, ten generátor. Mít hotový i plot. A za chvilku si budeme aj moc volat další vězně, protože zatím žádné nemáme. Rozhodně to bude chtít nějakou jejich odpočívárnu, protože jo, nemám psychologa, ale když bych jsme měli psychologa, tak vidíme, že se jim chce na záchod a tak dále. Takže jim tady rovnou postavím další budovu, která bude určena přesně odpočívárně. Už se nám to rýsuje. Nahoře máme finance, zatím jsme utratili ale nějakých 15 tisíc, takže to je dobré. A rovnou si tady můžeme vzít nějaké granty, což jsou něco jako úkoly, za které dostaneme peníze, takže nějaký, že máme postavit základní nějaké koupelny, nějakou jídelnu a tak dále. Potom si rovnou dáme, že postavíme dvě kanceláře a najmeme finanční a toho správce. Zase zrychlíme, tady to už můžu zrušit, tuhle místnost. A na ní už třeba, nebo spíš přemístíme zde. Tak máme postavenou tuhle místnost, trošku nám tady rozbořili zeď, ale to nevadí, postavíme. Označíme jako holding cell, tu zadržovací celu. A postavíme vybavení, takže nějaké záchody to bude chtít. Rozhodně to bude chtít sprchu, protože vězni musí krásně vonět. Nějakou lavičku a rovnou můžeme jim tady dát tři poschodičky. Možná bychom mohli aj židli. Budeme na ně hodní. Tady dostavíme jídelnu s kuchyní. Tak, kantýna, kuchyň. Zase vybavení. Máme dost peněz, takže se můžeme rozšoupnout. Bude stačit asi ten malý serving table, ale jo, to bude stačit. Dáme jim sem aj nějaké automaty, bychom mohli jim sem dát popelnici. Dáme sem ledničky, nějaké sporáky, dřez a tak asi všechno. Ještě jim sem dáme elektřinu. Voda bude taky potřeba. A nesmíme zapomenout na boiler, který dáme semka. Takhle krásně
Nesmíme zapomenout rozhodně na stoly, aby si měli kam sednout. Se dívám na to, jo, postavil jsem to dobře. Takhle krásně jim sem dáme lavičky. Tak a ještě to bude chtít rozhodně radiátor, dáme jim si ho sem do rohu. Tady ten dáme. Tady můžeme dát tu staff room, tu odpočívárnu. Tak a teďka, co tady dáme, rozhodně musí, jo, světla už tu jsou, tak dáme semka. Aby se měli jak najíst, tak dáme jim sem serving table, nějaký kávovar, protože oni, sakra jsem to dal naopak, potřebujou kafe. Rozhodně tady musí být nějaká ta, nějaký ten gauč, takhle, no automat taky může být, radio, aby měli aspoň co poslouchat. No a zapomněl jsem na ty, zapomněl jsem na radiátor, ten dáme semka, ještě potřebujeme takhle potrubí a úplně jsem zapomněl na záchody, no tak máte blbý, hoši. Máte blbý, nebudete mít asi záchod, nebo já vám ho sem někam dám. Ale hodně nešikovně. Semka dám tak záchod, potrubí, tady tu místnost, tu označíme jako sprchy, ale to nebudou sprchy. Bude potom něco jako přivítací místnost, ale teď to budou sprchy, protože to máme jako úkol. Tady dáme nějaký právník, nebo jak to říct. Prostě tady budou chodit na procházky. A celkem jim to trvá. Tak na ten yard bychom jim mohli dát nějaké telefony, ať můžou zavolat rodině a dáme jim sem ještě tady nějaké těžké váhy jim sem dáme, ať mají nějakou zábavu. Najmeme nějaké další pracovníky, ať jich máme 10, hned jim to půjde rychleji. A rovnou můžeme naplánovat něco, kam bychom mohli dát. Mohli bychom naplánovat nějaké ty kanceláře, vejde se to semka. No moc ne, ale ani teď podstatné. Hlavně musíme mít tu jídelnu s kuchyní. Rozhodně, co tady nesmí chybět, tak metal detektory, detektory kovu, aby, když by u sebe měli třeba nůž, tak ať hnedka je můžou strážníci zabásnout na samotku, kterou hnedka postavím. Tady tak třeba do té přivítací místnosti musíme dát nějaké ty židle, nějaký stůl s počítačem, který je tady, tak postavíme a ještě oni budou potřebovat nějaký stůl, takže dáme semka. Tak co vy máte za problémy, jo, nám tady chybí plot, tak ten dostavíme a oni tady ještě chcou nějaký automat na pití, tak ten jim sem dám takhle za 500, to je v pohodě. Ještě potřebujeme, no rovnou můžeme zavolat vězni, ať nám přivezou, třeba 6 bude stačit a nějaké, najmeme 2 kuchaře a 2 strážníky a grant máme splněný, máme za to 10 000 a tady tu místnost můžeme dát jako reception, jako tu přivítací místnost, takže takhle dáme a hotovo. Za 19 hodin nám přivezou první vězně. Rovnou tady můžeme postavit nějakou tu kancelář, oni chcou, aby to bylo velké 4x4, takže to postavíme takto, ne, jo takhle, 6x6, aby tam vevnitř bylo 4x4, dveře, oni to hnedka postaví, protože nemají co na práci, tady ještě dám potrubí na ten záchod, takto krásně a máme místnost hotovou, ještě ji označíme jako kancelář, dáme semka nějaký ten stůl z židlí, tady těma skřínkama, můžeme najmout toho šefíka, no já nemám daily budget, no, tak počkáme, až nám přivezou ty vězně. Tady nám chybí elektřina, jak se tak koukám, tak dostavíme, rovnou můžeme aj semka dostavit a teď jenom čekáme. Tak už si můžeme najmout toho šefíka, takže najmeme a teď se nám otevřel výzkum a my si vyzkoumáme tady finanční, tak oni nám je dovezou za 3,5 hodiny, tak můžeme jim tady dát nějaký ten režim nastavit, tak jim dáme stanou, mají lockup, šavry, sprchy jim nastavovat nemusíme, protože mají hned tady ty sprchy a nemají je někde v nějaké oddělené místnosti, takže to zrušíme, dáme jim sem eat,
potom budou mít free time, potom bude yard, budou na celé, jo, tady free time můžeme dát, tak ještě to můžeme spojit s prací, ale zatím tady žádné vězeňské práce nemáme, tak za 2 hodiny nám je přivezou. Tady tu ofisku tu můžeme skopírovat celou a postavit ji hned vedle té předchozí. A máme tady, už jedou. Tak oni je teď prohledají, jestli u sebe něco nemají. Opan hned měl u sebe nějaké pilulky. Co vy tady děláte? Tak druhou kancelář máme hotovou a výzkum. Výzkum máme taky hotový, tak můžeme začít zkoumat třeba. Budeme potřebovat rozhodně uklizeče, takže jdu do tohohle a finanční si tady najmu. Grant splněný a můžeme přijmout další 2, tak který přijmeme. Tak rozhodně kapacitu na 15 vězňů rozhodně a investujeme do něčeho 5000 a dostaneme 16, tak dobrý. Možná najmu ještě jednoho strážného v případě nouze. Tak jo, tohle je pro dnešek všechno, když tak v příštím díle všechno doděláme a zatím se s váma rozloučím. Čau.